se ne. Dvě ty ukázky, dvě, tři maximálně. Jo, jo. Já si takhle tam něco naťukám. Jo. Tak a... Tohle je taková pěkná. Jde to bez zvuku. Pak můžete vidět míčko, no, a klávesnice. Mm-hmm. A klávesnice. A klávesnice. Můžeme se tam zobrazit. Jo. Bylo to vám někdo tak třeba říct, ne? Uspůsobit, že čísla jsou jenom tady. Mm-hmm. A když si vemete, že třeba tady máte 8 řádků jeské, je určitě lepší tohle, ale je více řádků, tak samozřejmě. Na displeji, že jo, samozřejmě, když tam máme ten... Tak, není. Se to nezdá, ale no, prakticky to je řešený tam, to znamená, bude to prostě kovový skelet a to bude prostě nějaký, řekněme, prostě největší odběratel, jako 20-20 kusů za rok. Před třema rokama pro... Jsem to bude krásný. To je nejlepší, že se za se napočítá. No, spíš takovýhle věci. Zarotujeme, řekneme takhle prhlapsky jako základní deska a to je taky... Boxe. Dobře. Většinou ty tohle jakoby do toho nedám. Teďka nebude držet, jo, protože já nemám šrouby u sebe. Ještě. Dotkni se s ním. Nevadí vám tam ta dětka?
Taková figuranta. Stejně, že bylo prostě na jednom místě. Ne, takový ty různý úrovně, od kolika nám to začne svítit, takže to je napájení. To dělá na ty změny těch hodnot. Ideální prostě prostředek pro to. Elektrické veličiny. Tak to má vystandardu. Jo. A pak je další, to je Celsokolov variant na chodově, se měl na systému. Ale tam musí být odborný popis k tomu. Odborný popis, no, ty to prostě musíš vzít takhle. Tím pádem takhle vlastně to je ustavený, tak jak to tam má být. A vypustí tady na někde na to. Třeba na 200, to jsou tím, to si dostali v publiku. Ale nějak nikde to prostě jako takovou, nebo se to prostě zvuje. Ten kabel asi jen potřebuješ tady. Jako kdybyste měl... To mi to stěleš? Spadnou ty... Plastový. Má to kolega. No, to pro změnu pořád půjde. Půjde dráty. Tam žádný. Jedně můžeme ještě o nějakých 4-5 metrů. Ještě asi půl metru. Ještě můžeme. Dobrý. A... Jo. Já bym byl tam. Takže potom, když vlastně